dneska to je takový menší vlog. Skromně říši, dneska jsme tu byli na Hurvínka. Jsem tu s Jirkou. Čau. Jirku v kanále dám dolů do popisku. My jsme dva youtubeři kamarádi, tak proč ne natočit spolu video, že jo? No, já jsem borec z Vyknova a on je borec z Nového Jiřína. Asi tak. Rovnou tady, koukněte. Máme... Tam je rožnováčka. Jo, tak jsou oni rožnováčka a jede do Vizovic, nebo kde to je? Zlínstřed. No, Zlínstřed, kousek od toho, takže tak. Tak kromě říši, nevím, jestli to jde vidět, ale někde za náma, Je přejezd. někde, Za náma je přejezd. tamhle, Je přejezd. tak je přejezd a byli jsme tam před chvilkou. A Natočili jsme jeden vlak, takže tak a samozřejmě budeme točit další. Je to Hurvínka na nádraží, je to zatím úplně prázdno. Zatím je na nádraží úplně prázdno, ale my půjdeme ještě na Hurvínka. A tady tahle ta verze Regio Sharku, tak tady to je ta stará 21, 844, 21, teda ten předek, ten žlutý, nemá po celém obvodu předkolen po kraji, takže to je ta stará verze. A my tak zatím jdeme na nádraží. Ale mně se hrozně, nechci říkat, ale mně se hrozně rožnovláček líbí, to mega hezký vlak. Je můj oblíbený, takže tak a ještě tam, a on je ještě tam v depu, takže tak. Tak jdeme. A s Jirkou jsme si tu dneska jeli na výlet, takže tak. Potom tam vzadu na přejezd. Takže tak. A projeli jsme se i tím Hurvínkem. A potom ho ještě natočíme na přejezdu. A lidi, členství bude, ale to dlouho, takže buďte připraveni, že to víc každou chvíli. A dneska tak mám plánu, že uděláme nějaké video. Tady ještě skoro věřím, že něco natočíme, takže zatím čau. On the way this time, cold, I wanna be keeping